Čeká nás hra Equids. Kdo ví, jak se to čte? Equids možná. Vůbec netuším, co to je. Ani jsem si nenastavoval obraz, protože u těch hracích automatů to musím vždycky nastavit jinak. Takže s tím budu teďka chvíli laborovat, ale spouštím to, abych to viděl úplně poprvé, i když poprvé to úplně neuvidím. Já jsem si tady stejně nenastavil ještě něco. Počkat, počkat, nechte toho ještě. Já jsem to pauznul teďka, asi tady musím ještě nastavit v obraz, potom hnustím oknem. Protože takhle nějak, sice nebudu v prostředku úplně, ale hra bude v prostředku, takže je to v pohodě. A teďka to zase odpauznu a můžu jet. Je tam všechno? Vypadá, že jo. To vypadá na střílečku, letadlovku. Dobře, tak jdem na to. Sice nějaká starší, a sakra, nekouk jsem se, nějaký rok to byl. Tak držet. No, stačí držet, ale střílí to pomalejš. A druhý tlačítko. Dělá skákání. Aha, já jedu po zemi a můžu skákat. Ne. Sakra, já jsem teďka. Jo, já teďka jdu, protože už nejsem ve vodě, předtím jsem plaval. A můžu pod... A nebo když to... Jo, když to držím. Ne, tak ne. Počkej, já jsem myslel, že když držím, tak že letím. Teďka... Já to nechápu. Ale můžu asi přeskočit. Když to držím, tak letím. No, tak to, co se mi nelíbilo. Aha. Ne. Tak jak to je, sakra? Znova. Teď letím a nic nedržím. A zase jsem si sednul. Jo, už to chápu. Aha, to je zvláštně udělaný. Asi teda. Takže já jdu po zemi a jedním tlačítkem střílím. Všechno je v pohodě. Ale když mačkám druhý tlačítko, tak vzlítnu a střílím tím druhým tlačítkem. Jakmile zmáčknu se první, tak si sednu a střílím na zemi. Jo, dobrý, už tomu rozumím. Tak. Dole mám nějaký uběhnutý metry. Jo, skoro je, kolik jsem toho uběh, jo. Dobře. A kde je rok výroby? 84. Tak jdem na to znova. Takže, no, půjdu. A tohle moc na těch hrách nemám rád, když tam máte dvě úrovně a buď letíte nahoře, nebo letíte dole, respektive většinou to bývá tak, že letíte jenom a dolů můžete házet bomby a těma bombama můžete ničit pozemní cíle. A to pak musíte mít dvojúrovnivý oči, protože střílíte do nějakého nepřítele nebo do něčeho, ono to neumírá, protože je to vlastně na zemi a vy jste ve vzduchu. Tak můžu do něčeho vlíst, tak... Hele, kam jsem tohle, sakra? Co je tohle? Zabije mě to. No, tak já radši nebudu líst do vzduchu, protože tady jsou všichni na zemi, takže by mi to bylo na prd. Jo, to je zničený radar, aha. No, tak zatím kolik jsem? 900 jsem uběh. Zatím není moc. Mě by to vyhovovalo, kdyby tady všechno bylo na zemi. Tohle to, co to je? Nový střely k tomu mám ještě nějaký kulatý. Aha, mě to vyfluslo a teď pokračuju zase tam, kde jsem byl. Takhle by mě to vyhovovalo víc, kdybych byl pořád na zemi. Což zatím můžu být, zatím to nevadí. Uvidíme, kdy mě to zase donutí vzlítnout. Tak já jsem zase vlez tady do té díry. Radar po mně něco poslal, jo. Nebo to nebyl on, radši ho zabiju rychle, dokud ještě nic neskouší. Tady to je takový divný, tady ten roh, že já přes něj nemůžu vystřelit, ale až k němu přilezu, tak normálně přejdu. A střílet přes něj můžu, no. Ale oni spadají hlavy. Jo, takže tady mám zase tenhle ten bonus. Ten mi dojde, jo. Jo, tamhle vpravo dole mám čas, jak dlouho ho budu mít. On se hází sám. A sakra, takový velký nepřátelé, to jsem nečekal. Ale zase na druhou stranu, když vyskočím a poletím, tak oni mě asi dole... No jenže musím střílet tím druhým tlačítkem. Oni mě asi dole nebudou trefovat. A když letím, tak ono to letí rychlejš.
A zdá se, že když půjdu pěšky, tak po mně půjdou lidi pěšky, nebo nepřátelé. A když budu lítat, tak po mně půjdou nepřátelé ve vzduchu. Schválně zkusím to teďka vzduchem. A to je největší problém to, že když to zkouším vzduchem, tak ono je to rychlejší. Au. A nebezpečnější. Ale zase tam nemám žádné překážky, jako jsou ty budovy a podobně. Přes všechno můžu veselé lítat. No a teď se mi tady právě motají tady ty všechny nepřátelé, nevím, kdo je dole, kdo je nahoře. Když mají ten stín, tak jsou nahoře. No, to není dobrý. Radši budu chodit po zemi. Ale tady by mě to stejně asi donutilo, tady byla nějaká obrovská zeď. Efektní po podepisování, ale dost pomalý. Brečící smajlík. 3 kilometry jsem ušel. No a bohužel z tohohle stejného skóre se tady nedozvím, jak daleko jsem asi byl. Ale předpokládám, že o moc dál se nedostanu. Takže zkusíme další pokus. Teďka, tady bych to na začátku urychlil, že pojedu horem a tady už pojedu spodem. Tak bohužel musím celou dobu mačkat. Kdybych to jenom držel, tak ono se to taky dá, ale tím se člověk okrádá o tu kadenci. No, takže pak toho málo trefí. A měl bych jít spodem? Co když zase půjdu horem? A půjdu po vršku, abych zjistil jako poprvé, co se tady vlastně dělo, jestli to tady je nebezpečný, nebo jestli se tomu mám vyhýbat spodkem. Tady jsou nějaký ty krtci. Potom tady ty hlavouni, který ztrácejí hlavu a ještě po mně střílejí. Ty po mně moc nestříleli, co tam stáli, zaparkovaný. Mně to připadá, že to jsou to nějaký hvězdní války, tohle jsou ty ten takový ten popelničářský robot. Ale to asi nebude on, že jo? Ten byl za prvý hodný a za druhý byl jeden. No, a ty barvy toho prostředí zelenomodrá jsou teda dost šílený. Ale ten červený nepřítel, ten robot střílí úplně šíleně rychle. Člověk sotva má šanci zareagovat. Nemá ani, nebo se do toho dokonce stihne vrátit. To by zase nasvědčovalo tomu, že ta střela letí pomalu, ale tohle přece není pomalá střela. Já jdu pryč. Bude asi bezpečnější se uklidit tady do nory. Já neslyším vůbec žádný zvuk, asi si budu muset přidat. Tam něco slyšet? A ono tam není slyšet nic vůbec, ono to asi nemá zvuk. No jo, ono to... Jo, počkat! Ještě jedna věc. Já mám ten zvuk stlumený, já si dám takhle napůl. Myslím, že to je normální hlasitost, to mít napůl. No, teď si musím se stlumit tady zvuk. A teď tam něco bude. No, už tam určitě něco je. Jo, něco je tam slyšet, já teda ještě to mám moc potichu. Au, jsem mnohý naboural. Tak to mě taky zabíjí, jo. Já se nechci podepisovat, dejte tam end. Já nemůžu přeskočit doleva, musím prostě dolů a zajet až tam. Možná by stačilo zmáčknout start, to zkusím příště. Takže teďka půjdu těma zkratkama, těma tunelama dole. Co je? Ještě něco chcete? Házím tam další prachy a hraju, tak. Tak začátek zase proletím. Ta hlasitost, nevím, jestli jako něco tam slyšet je, ale já jsem si to musel dát teda o víc na hlas. Možná bych to dal ještě, ale já myslím, že tohle už je zvýšený hlasitosti, nevím, jaký je to v základu, aby bylo zase něco vůbec slyšet ode mě. Tak, tady zalezu dovnitř. No, vypadá, že to bude snad v pohodě. Doufejme. Když tak, to bude němej film.
No, takhle to nepřestřelím, až když k tomu vlezu, tak to sestřelím. No, to je divný. A tady to funguje, jak i tak nefunguje. Tady, když se zaseknu, tak skončím. Jo. Nemůžu sestřelit, můžu sestřelit. A taky je blbý to, že jak ono to dlouho bouchá, tak během toho, co to bouchá, ten nepřítel, tak já do něj můžu pořád střílet a ty střely skrz něj neproletějí. Takže on mě vlastně žere. Tohle není normální přece, že tam někdo vylítne a mě odpráskne. A radši tady do podchodu, tady se mi to líbí víc. A zase popelnice, radar. No a pak tady začne líst něco nebezpečného. Jsme se blízko. Tím ale risku, že oni začnou střílet a zabijou mě, ale tady vypadá, že oni nějak střílejí mín, nebo skoro vůbec. Třeba tyhle ty taky vůbec. A nesmím se jich dotknout, jinak by mě to zabilo. No, tady jsou ty žrací výbuchy. No, už mám zase 2 kilometry, takže už jsem na zápis. A sakra. Ježišmere. Tohle bude. No co to je? To nemyslej vážně. No a tady budu muset skočit do letadla, jak bych se tam zabil zaručně, to je jasný. Tady už můžu zase spadnout, podle mě. Já tady spadnu, protože nechci útočit tady na ty letáky. Ale on se tam nějak zabil sám, nebo se mi to zdálo. Nebo ho zabil ten druhej. Je divný, ale jak to, že tam chodí ty vzdušný, když já jsem na zemi? To by neměli. No, tak tady musím jít nahoru. Nebudu riskovat smrt, tady půjdu dolů a tady půjdu nahoru a já půjdu pryč, já nevím. Je jich tam moc. Tak tady musím nahoru, sakra. To je blbý to, že já chci pořád střílet tím... Já musím jim ulítnout dolů. Já chci pořád střílet stejným tlačítkem a já když se dostanu nahoru, tak musím střílet tím druhým. Jinak zase letím zpátky. 3370, no myslím, že o moc dál se asi nedostanu. Co kdybych dal start rovnou? Ne, nejde to. Musím dát end a teď start ne. Hodím prachy, jo, tak to se už urychlí dá, když už jsou tam prachy a už je to zapsané. Takže popolítneme vrchem. No, takže to skóre, no počkat, ale já tam nemám i skóre. Co to má znamenat? Proč tam mám skóre? Když se mi zapisují kilometry. To mi nějak nejde do hlavy. Tady si vlezu do tunelu a bude klid. K čemu mi to skore? Bude tam nějaká další tabulka ještě. No, možná, že je důležitá jenom tabulka v těch kilometrech, ale kdybych třeba počkal, tak se tam zobrazí i nějaká ve skore. Ale divný. Nebo tam dokonce je a já jsem nedával pozor. Všechno možný. No, tady zase přilítne, hned mě jí plácne. Ne, teď se mu vyplácnu já. No, tak já budu radši dole. Úplně. Bude mnohem méně nebezpečné. Možná. Zalezeme do tunelu. Blbý je, že když já vylezu, respektive doteď jsem si myslel, že když se vznesu, takže tam začnou chodit ty lítací nepřátelé. Aby tam byli vždycky podle toho, kde jsem, jestli ve vzduchu nebo ne. Ale pak tam začaly chodit lítací, i když jsem ve vzduchu nebyl. Takže nevím. No, tady zase mě nezabijou. Známe. Ještě, že mám tyhle ty. Ne, když už jsem to přeskakoval. Jak to, že mě to vůbec trefilo, když to letělo ze spoda? To mě nemělo trefit. Tak. A příště to zkusím, že poletím celou dobu. Aby jsme viděli rozdíl. No a tady už by měli nastupovat i lítaví nepřátelé, i když jsem jenom na zemi. No, tenhle mě zase prdne.
Tady jich bude extra mnoho, no tady jsou lítací. Vlastně ani nedopadne na zem a už střílí. Takže tady musím nahoru. On byl nahoře taky, i když chodil. Takže dojem, že teďka bude po mně. Půjdu na druhou stranu radši. Jsem si moc nepomohl asi. Bych tam měl nějakou bombu. Ježíš, já jsem mohl chodit i po tom. Já můžu vylítnout nahoru a pak chodit po té střeše. No, takže, co tady vidíme? 3034... No. Tady je score. 34305, to jsem nahrál score. A 3220 metrů. Tak, teď jsem z toho úplně blbej. Skóre a vzdálenost. Aha! No jo. No a ta vzdálenost je tam zaokrouhlená, že tam nemá to 220. A má jenom 3. No. Tak já jsem myslel, jsou to kilometry a ono to bylo skóre. Takže se to řadí podle skóre. Ty kilometry jsou tam jenom takový bonus nějaký navíc. Takže teďka si to dám ve vzduchu. To nebudu moc dožít. Tady mě asi nic neohrozí, teda jestli nepůjdou za mnou. Já nebudu moc jít ale tunelem. Určitě, tak se nic neobjeví, no jo. Musel bych slíst dolů a tam v tom tunelu teprve vylíst nahoru. Tyhle ty střely teda nepřátelský mě asi zabijou, i když jsem nahoře, ať jsem kde jsem, takže radši je nebudu brát. A sakra, tady to bude těžší je nebrát. No i když já zase můžu lítat tady přes všechno. Ne, oni mě taky nezabijou. Tak jak to, že tam ta mě zabila? No, úplně v klidu, nemusím nic dělat. Co je? Co se stalo? Co mě zabilo? Jak to? Jo, ne. Cože? To? Jak to? Tak oni mě zabijou, když jsem ve vzduchu a oni jsou na zemi. A přitom milion střel předtím mě to nezabilo. Tak já to nechápu. Já to vemu radši. Já nevím, tak ještě jednou mi to ukažte. Tady po mně nic nevystřelí. Vždyť jasně do mě ty zelený střílely a nic se mi nedělo. Tak ty zelený po mně nejdou, jo? A ty ostatní po mně jdou. Zelený po mně nejdou. Tak jedna mě netrefí a druhá zelená mě trefí. Tak co to má znamenat? Ještě jednou. Jo, počkej, ona se změnila na červenou. Ona možná letí dole a jakmile z červená, tak najednou vylítne nahoru. Jo, teď už je červená. Aha. Takže zelená mě opravdu nezabíjí, ale jakmile ona letí nahoru směrem, jakmile je zčervená, tak už je nahoře a už mě může trefit. Jo, tenhle ten robot tam střílí nějaký mega věci. Rovnou po mně asi. Tak když začínají dole, tak já tady budu takhle kroužit a tím se všemu vyhnu, ne? Že než to doletí nahoru, tak já už budu jinde. Zkusíme taktiku. Ani nemusím střílet, ale mohl bych, že jo. Aspoň držet takhle. Nahraju nula, to nebylo dobrý. Nahraju nula bodů. Ale možná to přežiju. Jsem to docela přežil docela daleko teda. Na to, že tady dělám takovýhle opičárny. Jau. První normální regulérní střela, která začala nahoře, mě dostala. No, zajímavý je to. Tak ještě jednou, teďka nevím, jestli mám letět horem, dolem, spodem, nebo co. Tak hlavně to komplikuje to přemýšlení, když má člověk raketu v jedné úrovni, tak neřeší, kde má chodit, jestli po zemi, nebo letět.
Nebo to je to jednodušší, ale tady je to ještě těžší v tom případě, že já můžu vyletět nahoru a nahoře si sednout na střechu a běžet, jako bych byl dole. Ale jsem vlastně nahoře. To zkusím tady. Já to tady neskusím, tady se nedá lítat. Je, já jsem to zrovna chtěl tady vyzkoušet. Aha, no, tak další poznatek, nedá se tady lítat v tunelu. Tyhle ty roboti vypadají, že jsou takový míru milovný, že se nechávají jenom zabíjet, ale taky vystřelil. Tyhle ty výbušňáci, ty asi nedělají nic, jenom mě tady blokujou tím stoletým výbuchem. Já teďka vylezu a tady zase není po čem líst nahoře. Jo, je tady. A tady asi sednu a teď jsem, jo, ale běžím furt rychle. Já sice běžím na střeše, ale furt mám rychlost, jako kdybych letěl. A ještě to tady musím přeskakovat, ty díry. Teď nevím, jaká barva mě zabije, jestli červená, zelená, nebo obě, nebo žádná. Žádná asi těžko. No, tak je. Takže kromě toho, že já se musím tady vyhejbat všem střelám a zabíjet nepřátelé a podobně, tak ještě musím řešit, jestli půjdu horem, spodem, nebo horem, horem. Ježiště Maria, tady zase to ovládání. Já jsem chtěl vyletět, abych měl chvíli klidu. Jenže jsem začal zase střílet tím normálním, tím střílim. A zase jsem si sednul přímo do těch střel. No, tak tady budou ty vzdušňáci. Taky nějaký boss by tady mohl být, jenže to bych se k němu musel dostat, no. No tady na to obtížnost nevím, nevím. Samozřejmě, když to člověk začne využívat, no, správně tady ty přechody mezi těma úrovněma, chodzení po střechách a všechno. A mě po té střeše nemůžu furt jít, on je tam za chvíli takový výstupek nahoru a zase musím zlítnout, jinak bych se u něj zasek. Tak nejlíp mi to šlo, když jsem chodil pěšky, no, ale to se stejně dostanu sem, jak jsem teďka byl. A tady skončím. A že bych ten level tam už zase šel lítat, to bych mohl zkusit. Takže já se dostanu pěšky, já tady poletím, tady stejně nikdo nestřílí, takže to mě nezajímá. Až začnou střílet, tak si sednu a půjdu normálně na to ručně. Tyhle začnou střílet, ale ještě to je nic, až ty popelnice tam začnou chodit. Bude tady, tak. Takže tohle sejmu, tady vlezu do díry. Tohle to si vesele projdu. Jo, tyhle ty taky chodí. Občas. No, co s tímhle? Tam už nejdu radši. Radši vzlítnu. Já nevzlítnu, já jsem v díře, sakra. V díře se nedá lítat. Těch tady je. Jo. Tohle je lepší. 20 sekund. Chci pryč, dokud to mám. Tak musím přeletět. No, teď mě to tady všechno. Já jsem někde jinde? Jak to? Že by to bylo tím, že jsem vlez až do druhý. Ne, já jsem nevlez až do druhý. Díry. Kde to jsem? Já jsem někde jinde? To bylo těsný. Kam jsem se to dostal? Nevím, co to má znamenat. Ale líbí se mi to tady víc, akorát, že já vylezu určitě zase tam, kde to nemám rád. Tam, kde vždycky umírám, stejně už mám 0 životu určitě. No, dává mi to jiný bonusy. Lepší. Škoda, že tyhle ty bonusy zmizejí za 20 sekund. A ještě si je vemu a pak 10 sekund tady zbytečně jdu. Na prázdno. No, už to nemám samozřejmě ten bonus. Takže ten byl úplně na prd, jenom zabil jednoho nepřítele. Tak co je tady? Tady budou. Takže já jdu nahoru. No, ten mě nezabil díky tomu, že střelil dole. No, jenže to nebude jednoduchý, když ty jejich střely letějí taky nahoru. Ale aspoň trošku. Mám víc času možná.
Tyhle jsou všichni nahoře. Tyhle jsou vlastně dole, ale stojí na střeše, takže jsou nahoře, no tak to je šílený. Jdu spodem. Vylezu, slezu, půjdu hezky pěšky. Ne, jdu sem, dolů. Já jsem mu spadl na hlavu, zrovna jsem byl daleko. Ani připojit se nemůžu, jo. Co to je za hru? Co jsi tam navíc kreditů? Mám při smajlíka, jakože se mi to povedlo. Jsem na pátým, ale ušel jsem 3 kiláky. Musím ujít aspoň 4, jinak toho nenechám. Jde to i pro 2, ale podle mě se budou hráči střídat. Protože tady není na tom, na té obrazovce místo na 2. Vlastně je tam místo. Na 2 životy a podobně. Takže já jsem takhle letěl a pak jsem skočil do díry. Ne, do první díry jsem neskočil, jsem skočil až do druhý. Takový pocit. No, to bylo asi tím. Já jsem tady přešel ten vchod do té druhé díry. Takže tady bude děura a já do ní vlítnu. No, tady to vypadá jinak. Aspoň si to myslím. Já jsem se tam netrefil, tak to je dobrý teda. Tak teď já jsem úplně váhy. Radši vylezu nahoru. A oni mě sejmou i ze zdola, no. Takhle by to nešlo. No, tohle to tady už znám. Se mě zabije. Lezu radši do díry. No, tam v té díře byly dobrý střely, i když oni mi stejně moc nepomohli, jenom se mi líbili, že lítali tak jako dopředu a snímali všechno přede mnou. No, že by mi to nějak extra pomohlo, ale mě rychle zmizej, takže mi to k ničemu prakticky. Baterie. Tady dostanu se tyhle hnusné střely. No. A když si je vemu, tak ono to zabije tady do strany možná. Tady půjdu dopředu, tím urychlím výlez z té díry. No, se mi tady snaží furt zabít, takže nemůžu jít do strany. Když já vylezu, tak stejně musím. A tady zase slezu a teď už na mě nemůžou, protože tady je zeď. Můžou sice vystřelit nahoru, ale ta střela už nespadne zase zpátky dolů. To trošku urychlím, protože tady než dolezu sem. Počkat. Nevím, jestli jsem měl to přeskočit, ale radši jsem to udělal. A tohle bude moje smrt. Nevím, proč nešel zabít na první pokus. Nejde zabít. Prostě nejde zabít. Já jsem pozemní pěšec. Mě tady nemůžete vraždit nahoře. Mě zajímalo, jestli tyhle ty bílý střely, co dělají tady ty, jestli taky letějí zase dolů ze střechy. Nebo jestli letějí jenom nahoře v té úrovni. A radši to zkoušet nebudu, rozhodně ne teď. Trošku jsem změnil. Tak to už jsem myslel, že po mně. Změnil jsem systém. Jak to, že nezašel za obraz a zase se vrací? Hele, díra. Do díry, hlem. Dobrý. Tak mě to prdlo, takhle blbě. Teď by to mohlo být hodnější. Nemám k dispozici lítání, takže to nemůže být tak zlý. Hlavně mám, musí to být přizpůsobený té akci na zemi. Jdeš to venku. Tam budou chtít, abych různě taktizoval. A měnil ty úrovně. Tak. Tohle tam radši nechám, toho jednoho. Rychle vylezu. Tak, tamhle byl další, já jsem tam mohl zase někam vlíst. Kruci, to jsem si nevšiml tak rychle. A žiju nějak dlouho. To je podezřelý. Tomuhle tomu pavoukovi můžu ustřelit tu střelu. To je dobrý, hele. Sem vlezu. Tak. Nový nepřítel. Nevím, co to je, vypadá to dost divně. Tohle je co? Jaký světelný meč? Mám to brát. Jsem to vzal. Co se stalo? Nevím. Možná život? Nevím.
Já mám jinou barvu střel? Nevím. Já nic nevím. Nic ani netrefím, jak tak koukám. Protože tyhle ty roboti vůbec skoro nestřílejí. Díra. Honem do díry, do díry. To je moje jediná záchrana. Jo, oni začali být zlí tady. No, když nemohl střílet přes tu zeď, jak to, že najednou přes ní střelil? Jsem se na to spoléh. No, dopadlo to mojí smrtí. A žádný boss tady není, já jsem se chtěl dostat k nějakému bossovi a on tady asi žádný nikde nebude. Nebo bude hrozně daleko. Což je divný teda, kdyby tady nějaký byl, tak už tady asi je. No, tam zase bude střílet na mě rovnou, ze zhora určitě. Tenhle je schovaný za zdí na schvál. To není dobrý. Ať jsem posunul obraz, no tohle zase nemůžu zabít. Mě budou střílet oba, ze zadu ještě. Do díry, do díry. Do prčic, blbá díra se neodevřela, já jsem kvůli tomu chcíp, kdybych tam vůbec nelez, tak bych třeba nechcíp. To je dobrý taky. To ne. Já jsem už tam šel, už to tam šlo, jenže mě to sejmulo. Tady byl někde ten blb. A teďka vylítne a hned vystřelí. Předtím to přece dvakrát neudělal. No, a teď mi to šlo. A stejně je to taková haluzoidní hra tohleto. 6 kilometrů jsem ušel. 70 tisíc skóre. Podívám se do tabulky, na Rotax máme, jaký jsou tam rekordy. Jenom tak pro zajímavost. 17 lidí. Já jsem nahrál kolik? 70. To bych byl na 8. místě. A tam vůbec nejsem v té tabulce. Proto to neznám. A na prvním místě je 138 tisíc. No. Takže dvojnásobek. Tak podíváme se chvíli ještě tady na to, jestli nám to neukáže nějaký jiný level. Ale podle mě to bude pořád cesta dál a dál. Bez bossů. Ale samozřejmě nemůžu to vědět. Může to překvapit a... Ale podle té zběsilosti bych řekl, že ne. No každopádně víc asi nenahraju, protože je to taková trošku halus. No to je přesně ono, tady jde a zasekne se i na té střeše, když jde po té střeše. Tak musí zase, vlastně je na střeše, ale je vlastně jako kdyby byl dole. Když teda jde, když neletí furt. No, grafika je jednoduchá, na rok 84 asi normální. Plynulost perfektní. Ale ten... Jako vymysleli tady dvojí skóre. Ono je to vlastně jedno skóre a to, ty kilometry, kolik jsem toho ušel, kam jsem se dostal, tak... Je to jako nějaký další bonus. Jenže... Problém je v tom. Ještě by mě zajímalo, když on se změní v raketu. Tamhle dole vlevo má životy a ty furt vypadá jako člověk. Bych čekal třeba, že když se změním v raketu, takže se ty človíčci změní taky v rakety, ale to už bych chtěl moc. No takže... Co mi na téhle hře vadí, je právě to gro. A to je to měnění těch úrovní. Že můžu chodit po zemi a nebo lítat ve vzduchu. A jak je vidět, jak je to promakaný, jo, tady animovaný pobřeží, ta voda, jak tam lítá. Nebo když jdu pěšky a najednou je tam voda, tak plavu, jo, teďka plave. Nebo plave. Ona si jde jenom ve vodě, no, ale prostě čeří se za ním hladina. Je to propracovaný tímhle způsobem. Ale ta akce, ta už je hrozně splašená z pohledu těch nepřátel. Jak bylo vidět hned teďka na konci, tak... On tam aspoň dvakrát, třikrát jsem opakoval stejný úsek. Dvakrát tam vylít na stejném místě nepřítel a nic neudělal. Jsem k němu nešel, jsem se bál, že něco udělá. Aspoň myslím teda. V té rychlosti jsem si třeba nevšiml, ale myslím, že nic neudělal. Jenom tam stál jak pako. No tak pak jsem ho zastřelil. No a když dvakrát udělal tohle, jak jsem si říkal, dobře, tak teď vylítne. A protože nic nedělá, tak ho udělám. Hned.
Nebudu se ho bát. No a on vylít a hned vystřelil a zabil mě. A hlavně střílej hrozně rychle. A když jdu pěšky dole, tak se tam o všechno můžu zaseknout a nemám tam moc takového místa na manévrování. Můžu zase vylítnout nahoru, jenže na rozdíl od podobných her, mě tady nezabíjejí střely jenom, které jsou nahoře. Ale oni můžou ze zdola letět nahoru, takže třeba ty zelené střely, co letějí po zemi, tak oni letějí jako šikmo nahoru a dokud jsou zelený, tak mě nahoře nezraňujou. A jakmile vyletějí nahoru, tak zčervenají a už mě zraňujou. No a potom, co se stane, když nahoře budou a budou střílet zelený? To asi nestřílejí zelený, nahoře střílejí asi vždycky červený, nevím. Ale je to prostě chaos. Takže nemám ani tu jistotu, že když jsem nahoře, tak ty dole mě nemůžou trefit. Oni mě můžou trefit. A ani nevím kdy, protože vystřelí zelenou střelu. Teď já tam blbnu, jdu nahoru, dolů a teď jsem nahoře a vidím zelenou střelu a byla vystřelena před tím, než jsem šel nahoru, takže bude furt zelená dole a netrefí mě. A nebo byla vystřelená, když jsem byl nahoře, takže letí šikmo nahoru a za chvíli bude červená a zabije mě. Tohle všechno na to musím myslet a na to myslet ani nejde v té rychlosti. Takže tohle měnění těch úrovní, to je podle mě největší kámen úrazu u téhle hry. A přidává to hroznou nepřehlednost. Kdyby aspoň ty střely lítaly vždycky, že ten, když je zelená střela, tak prostě mě nahoře nikdy netrefí. Aspoň to by šlo nějak zařídit. Ale bohužel. A ještě ke všemu, když potom je tam třeba ten červený nepřítel, co střílí ty šedivý, strašně rychlý střely, tak tam jsem si nevšiml, že by oni lítali nahoru dolů, ale v té rychlosti taky nevím, že jo. Ale když on je nahoře na střeše, tak střílí pořád ty šedivý a tentokrát už mě zabijou, protože je na stejný úrovni jako já, když jsem na střeše a on je taky na střeše a vystřelí šedivou střelu, tak mě to zabije. A když je on na střeše, vystřelí šedivou a já jsem dole, tak mě to nezabije. Takže to je chaos. Prostě chaos. Takže je to škoda, no. Jako vylepšení zbraní nebo vůbec nějaký power-upy jsou tam jenom v tom případě, že někde si je vystřílím, seberu je. No a v tu chvíli dostanu na 20 sekund nějakou zbraň, jenže je to většinou v tom tunelu, někde u konce, kde já ještě 10 sekund potom jdu a nic tam není, takže vyplejtvám 10 sekund zbraně. Pak mi zbyde 10 na normální hru a to mi hned zmizí. Potom to střílení. To je sice fajn, střílení v pohodě. Je to takový akční, nemusím čekat, až doletí jedna střela, prostě střílím si rychle. Jenže zase v tom tunelu třeba, tam je přede mnou taková šikmá překážka. Já do ní střelím a o tu překážku se ty střely zastaví. Tak dobrý. No ale když k té překážce přijdu, ani neuhnu doleva ani doprava, ale jenom přijdu k ní, tak najednou přes ní můžu střílet. To jsou prostě divnosti. A stejně tak ten nepřítel, jako se mi tam jednou stalo, tak on tam střílel do té překážky a nemohl jí prostřelit. Jo. Tak já se mu směju a řeknu si, ha, přijdu k tobě, protože až přijdu k té překážce já, tak já ji prostřelit můžu a sejmu tě. Tak jsem si veselě přišel k té překážce a on ji prostřelil najednou a zabil mě. Nebo stejně tak, jako když lezu do tunelu, tak bych očekával, že to bude trochu vlídnější pro toho hráče, že když tam už nalezu a už je tam animace, protože ono mě to pak vcucne a samo to jako zaleze dovnitř. Tak když už jsem v té animaci, takže jsem nesmrtelný, ale já jsem tam na poslední chvíli jsem ten jeden z posledních tunelů odevřel. Vlez jsem tam. A už jsem tam lez, už to tam samo lezlo a ještě v tu chvíli mě zabili. A už jsem samozřejmě nemohl ani uhnout, kdybych chtěl. Takže škoda. Škoda, že je to takovýhle zlý. A škoda, samozřejmě oni se snažili vymyslet něco nového než obyčejnou střílečku, tak tam přidali ty dvě úrovně a ještě střílení nahoru dolů, ze zhora, ze dola nahoru, ze zhora dolů. No jenže s tím, díky tomu se to z toho stala úplně nepřehledná šílenost. A ještě ty střely lítají strašně rychle, ty nepřátelský. Takže tam nejde pomalu s ničím pořádně počítat. No. A když jde člověk pěšky po zemi, tak je tam hromada překážek, takže tam moc nemůže manévrovat. A když letí, tak zase má sice k dispozici celou obrazovku, no jenže ještě se to zrychlí celý. Takže to ještě těžší. Takže tam člověk nemá na výběr. A vylíst, nebo vylítnout nahoru
a slíst na střechu, abych byl furt nahoře. Tak to je úplně magalajs. Je to, vlastně nejsem nahoře ani dole, jsem někde mimo. Takže mě zasekávají překážky na střechách. Přitom jsem vlastně vejš, takže ty střely ze spoda mě vlastně nezabíjejí, pokud teda už nevyletějí nahoru a nezmění barvu. No prostě chaos. Škoda. Jinak by to bylo fajn. Taky tam nejsou žádný bossové pořád, nebo aspoň jsem k žádnému nedošel. A za tuhle chvíli, co jsem měl hrát, jich podle mě měl potkat už minimálně třetího bosse aspoň. Takže pořád se jde dál a dál, což by teda ničemu nevadilo. Ale místo těchto různých úrovní a snažení se tady o nějakou originální hratelnost, by bylo lepší, kdyby tam udělali třeba normální bosse a jenom jednu úroveň. Jenže to by pak byly všechny hry stejný, no. Tak každý to musí nějak zkoušet a pak z nějakého pokusu se vyvine nějaká úplně kultovní hra. Tak tohle to zkoušela a podle mě se jí to moc nepodařilo, no bohužel. Takže to byl Equites, nebo Equites. Equitis. Něco takovýho. Takže já to vypínám. Musím to nejdřív, nemusím to pauznout, ale tak dobře, když už jsem to udělal. Potom si tady připravím losování další hry, kterou budu hrát příště. Musím si přehodit kameru. Tohle to mažu. Platformy, už nám zbývá jenom 8044 her. Takže vezmu, z jaký platformy to bude příště. A to bude Amiga. Takže fajn. A z Amigy to bude... Kolik je nám z her tady? Ještě se podíváme. Amiga 3036 her. To je nejvíc, jo, ze všech. No zatím jsem jí hrál jenom jednou. Zajímavý. No, takže Amiga. Nakonfiguruju losování. Tak a co to bude za hru? Tak to neznám. Baron Baldric Grave Adventure. To je nějaký hrobař, ne? Ale adventura, to nemám z toho úplně radost. Já takový ty adventury klikací nemám moc v lásce. Mně se snad za celý život líbila jenom jedna. A to bylo Curse of Enchantia. Myslím, že se jmenovala. Na začátku se začíná tak, že tam visím za nohy vzhůru nohama. Ve vězení. Ale tu jsem stejně hrál jenom chvíli. Ale všechny takový ty populární písíčkářský hlavně, to šlo úplně mimo mě. To jsem vždycky spustil, jestli jsem to vůbec někdy hrál, ale nějaký ty předělávky na Amigu. Spustil, chvíli jsem tam klikal, ničemu jsem nerozuměl, vůbec se mi to nelíbilo a vypnul jsem to. Takže další náhradníky dva si tam dáme, kdyby tohle třeba nefungovalo. Crackdown. To je nějaká moderní hra a špatná, mám takový dojem. Na PCčko. Na Amigu nevím, co to je. A poslední, no já jsem s tím ujel, Scramble Spirits. Scramble znám, to je letadlovka ze strany, střílí raketka rovně a hází bomby zároveň. Ale tohle asi nebude ono. Buď to bude nějaká speciální verze, a nebo to bude něco úplně jiného, spíš bych řekl. Takže příště nějaký hrobař. Asi. A můžete se podívat tady na stránku, kde je seznam videí a můžete tam získat i odměnu v podobě vlastní hry na vlastně na přání zahraju, co si vyberete, pokud přispějete. A ještě nějaký rým bych tam mohl dát. Takže příště hrobař asi. Nebo baron hrobař. No. Je to nějaký zvláštní název. No. Uvidíme, jestli budeme barona nebo budeme hrobař.